Štěstí, které vám chybělo celý turnaj? Tak samozřejmě asi jo, určitě v tom prvním gólu jsem měl velký štěstí a tak jsem rád, že tam něco spadlo, ale říkám, musíme hlavně vyhrát dneska. Toho druhého gólu to vypadalo zdánlivě beznadějně, že jejich obránce byl mnohem blíž puku. No tak samozřejmě já jsem viděl, že už moc nemůže, že šel ze stoje, tak jsem to zkusil a pořádně to netrefil a jsem rád, že jsem to stihnul. No. A ten váš třetí gól, tam jste vlastně střídali, v tu chvíli jste naskakovali na led. Přesně tak, tam to letělo podle mantinelu a já jsem to trošku risknul, nevěděl jsem, jestli tam kluci jsou na střídačce a dával jsem to plekymu dozadu a ten mi to dával do prázdní brány, no skoro. Asi se shodneme na tom, že první třetina nebyla dobrá z pohledu českého týmu. O čem jste hlavně mluvili v kabině? Ne, tak my jsme hlavně s Rusama hráli hokej, což nemá cenu a to je přesně to, co oni chtějí. Tak jsme si řekli, že musíme hrát dobře střední pásmo, dobře bránit a spíš jim ten hokej znepříjemnit. No a já si myslím, že se ho zlepšilo ty druhé třetiny. Díky, ať to vyjde na medaile. Díky. Dobrý den ve spolek.